tedy celá 2013 oficiálně zahájena. Jistě následovat brzy výstřel z tohoto tanku, takže se nepolepějte, bude to řádná šutka. Pátrací vozidlo se zastavuje, protože objevilo na silnici před sebou automobil. Silnice je neprůjezdná z důvodu překážky a velitel kolody vydává rozkaz zastavení a zaujmutí kruhové obrany. Všimněte si, všichni vojáci doprovázející tuto kolonu zaujímají kruhovou obranu, každý má přesně určené místo, přesně určenou pozici a za žádných okolností tu pozici nesmí bez rozkazu opustit. Nyní se ozývá výstřel z tanku a ze předu hodiny. Kolona je napadena v podstatě ze předu z pravého kolega. Jsou zranění a proto z průzkumného automobilu vystupují jejich kolegové, aby je dostali do záchranku za průzkumný automobil, aby nemohli být opět zraněni po případě usmrcení. Palba se ozývá i do týlu kolony, takže kolona je v podstatě obklíčena a ve průzkumnou automobil. Svým zraněným kolegům se snaží jejich kamarádi poskytnout nezbytné první ošetření, nezbytné potransportování ambulancí. Hlavním úkolem obránců této kolonie je útočníků. Vede se palba. A v týmu kolony se podařilo eliminovat útočníky. A postupně doprovázející vojáci opět získávají nad situací kontrolu. A postupně útočníky likvidují. Z ambulance vystupují zdravotníci, aby mohli zraněným kolegům poskytnout odbornou a úplnou zdravotnickou pomoc. Vojáci již celkem kontrolují situaci. Bojové vozidlo pěchoty se posunuje, aby lépe krylo pravou část kolony a celou kolonu stále zezadu jistí dva tanky T-72. Land Rover ale nyní najíždí tank T-72 a překážka je zničena. Kolona se začíná opět řadit do původního postavení, takže v čele kolony pokračuje průzkumný Land Rover. Za ním se řadí bojové vozidlo pěchoty a následuje Tatra s doprovodnou pěchotou a automobil s tím cenným nákladem. Tím automobilu bude vojákům poskytnuta veškerá odborná péče. Sanitní automobil je vybaven resuscitačním přístrojem, vnitřní pumpou, veškerým odvazovým materiálem, defibrilátorem, takže je schopen
poskytnout těm vojákům opravdu odbornou pomoc. Tento pes po slanění ukáže zadržení. Narušitel je eliminován. Ní UAS 452 je to terénní vozidlo, které je vybaveno lékařskými přístroji a poskytne zraněným příslušníkům posádky tanku T-54 první pomoc. Nejdůležitější je samozřejmě vyprostit zraněného řidiče, aby mu mohla tato pomoc být poskytnuta. Sanitní automobil, který vidíte, UAS 452, je terénní automobil s náhonem na všechna čtyři kola. Jeho výroba začala v roce 65 a tento typ nabízel několik variant využití, a to nejenom pro vojenské, ale i civilní účely. Tento automobil je schopen pojmout až 6 nosítek. A existovala také speciální verze, která byla uspůsobena v práci v chladných severských oblastech Sovětského svazu. Nyní vidíte, že za pomoci posádky a sanitního vozu je snášen zraněný příslušník posádky na nosítka a vzadu v druhém plánu můžete sledovat pokládání mostu. Raněný je uložen v sanitním voze.